Nadšenec, začiatočník či profesionál, na Smartware.sk nájdeš drony, akčné kamery a e-boardy. Tvoje dokonalé spojenie s technológiami. Smartware.sk. Vítam vás u dnešního krátkého videa, kde si ukážeme hlučnost mezi Mini 4 Pro a Mini 3 Pro. Ano, tady mám teďka vlastně už Mini 4 Pročko s tou baterií, která tam patří, to znamená těch 2500 mAh. Mini 3 Pro tady vedle má svou 2450 mAh baterii a já teďka mám připravený ovladače. Vidíte, že tady v tom ovladači nemám vůbec telefon a i přesto můžu ten dron nastartovat a komunikuju s ním pomocí tady těch předních stavových ledek, který mi říkají, že mám GPSku. A já teďka dám oba dva ty drony do vzduchu, abyste zjistili, nebo aby jsme společně zjistili, který dron je takovej potišejší. Za mě to možná bude Mini 4 Pro. Nevím, jak to úplně změřit, nemám měřák hlasitosti, ale už věmově si myslím, že to společně nějakým způsobem odhadneme. Tak, první nastartuju Mini 3 Pročko. Tak ta v podstatě není skoro slyšet. Já mám mikrofon tady na klopě, takže nevidím v tom žádný nějaký. Prostě v neutrálu je to potichý. Zkusím nastartovat 4. Řekl bych, že to je na stejno. Dobře. Teďka vzlétnu z Mini 3 Pro. Tak. Takže toto je zvuk Mini 3 Pro. Já si teďka přistanu. A zlétnu se 4. Takže toto je zvuk 4. Dobře. Teď k tomu dáme 3. Tak, teďka jsou vedle sebe a posledně si nejdřív Mini 4 Pro, takže takhle je zvuk Mini 4 a tady je Mini 3. Nevím, za mě osobně je možná ta 4 o... Má takový hlubší zvuk, se mně zdá. Jo, můj osobní takový věm je, že Mini 4 Pro má takový hlubší zvuk. Takže se může zdát o něco potišejší, ale jako jinak si myslím, že ten rozdíl je marginální, úplně zanedbatelný. Oba dva ty drony jsou podstatně tiší než Mini 2 verze, to rozhodně. Jo, to znamená, já teďka už přistanu. Ne, mně to připadá v podstatě skoro stejný. Tak, já si myslím, že sami si na to můžete udělat svůj názor, co nahrál můj mikrofon. Za mě, jestli máte 3 nebo 4, fakt zvukově perfektní, krásně tichý, v lese s tím v podstatě nikoho nerušíte, protože odletíte pár metrů od sebe a už to de facto neslyšíte. Tak jo, super, díky za pozornost a uvidíme se u dalšího videa, které se bude týkat. Necháme se překvapit.